Kdo je vedoucí? Ty seš vedoucí, prej. Tak podrž, nech mikrofon předej kámošce, ona ti ho podrží kluka, pojď ke mně, já se tě zeptám na pár otázek, pojď. Tak mi řekni prosím tě, kolik budete hrát skladem? Dvě. Můžeš říct názvy? Neusínám a Cesta duše. Páni s kytarama bych počkal vteřinku, vydržte, než vám zpovídám, než vyspovídám kolegyni. To je vlastní tvorba? Prosím. Vlastní tvorba? Ano. Kdo tvořil slova? Pan Vít Ruša. Výborně. A kdo tvořil melody? Pan Vít Ruša. No výborně, takže to je tak, jak to má všechno lidi. Takže předpokládám, že pan Vít Ruša zařídí, že tu soutěž vyhrajete taky. No tak výborně, takže to tak má být. Takže ještě jednou prosím tě názvy obou skladeb a pak už vás nebudu dát trápit. Cesta duše a nemusí nám. Takže děkuju. Skupina XS Joy. Takže jako první píseň vám zaspíváme Cesta duše. Je to vlastně o duši celkový a o bouračce smrtelný. Můžem? Субтитры сделал DimaTorzok.